Vítejte u Aby bylo jasno. Kdo v České republice a ve světě vede kampaň za destrukci tradiční rodiny? V čem je nebezpečná tzv. Istanbulská úmluva, tedy úmluva Rady Evropy o prevenci a potírání násilí vůči ženám a domácího násilí? A je vhodné, aby za Českou republiku jednal z pověření Fialovy vlády o této úmluvě v Bruselu ministr dopravy? I o tom budeme hovořit. Naším hostem je předsedkyně spolku Tradiční rodina, který dlouhodobě vystupuje proti manželství osob stejného pohlaví i proti Istanbulské úmluvě, paní Ivana Schneiderová. Dobrý den. Dobrý den. A paní Schneiderová, jak definujete tradiční rodinu? Tak dneska už tradiční rodina je hlavně přirozená rodina a je to, kdy je táta, muž, biologický otec a maminka, biologická žena. Vy jste předsedkyní spolku Tradiční rodina. Řekněte nám o tom spolku něco bližšího, než půjdeme k té samotné tematice. Kdy vznikl, proč vznikl, kolik vás je? Takže začali jsme v roce 2018 občanskou iniciativou, ale abychom, bych řekla, měli větší tah na branku, dosáhli svého cíle, tak ke konci roku jsme založili s několika přáteli spolek a začali jsme právě 2018 s peticí. A 2018 na podzim se předávala petice petičnímu výboru paní doktorce Heleně Válkové a bylo veřejné slyšení v poslanecké sněmovně. Ten spolek, u kterého jste v čele vznikl, alespoň podle webových stránek, v reakci, cituji, na globálně agresivní kampaň vedenou politickými, aktivistickými a mediálními zájmovými skupinami směřující ke změně postojů a mentality a k destrukci tradiční rodiny a jejich účelů a hodnot. To je takové, řekněme, poměrně ostré tvrzení. Které politické, aktivistické a mediální skupiny podle vás vedou onu agresivní kampaň k tomu, aby se společnost odklonila od tradiční rodiny? Tak za politické strany jsou to Piráti a STAN a dále to jsou neziskové organizace jako Česká ženská lobby, potom iniciativa Jsme fair, Prague Pride, Amnesty na to konto udělala dokonce petici za přijetí Istanbulské úmluvy. My se právě k té Istanbulské úmluvě teď dostaneme. Spolek Tradiční rodina, v jeho čele stojíte, tvrdí, že součástí oné destrukce tradiční rodiny a hodnot je právě Istanbulská úmluva, tedy oficiálně úmluva Rady Evropy o prevenci a potírání násilí vůči ženám a domácího násilí. Vy ji odmítáte, organizujete proti ní petici a ještě než se dostaneme k tomu obsahu, řekněte, spolupracujete i s jinými organizacemi, které mají obdobné zaměření, třeba s Aliancí pro rodinu? Spíš bych řekla, že naše práce se doplňuje. Spolupracujeme hlavně s mezinárodní organizací, která sdružuje prorodinné spolky z celého světa, jmenuje se Davia. Těch spolků je 88 z 32 zemí. Je to vlastně Severní Amerika, Jižní Amerika, Austrálie, Nový Zéland, Evropa, Asie, Afrika. A ta má speciální skupinu, která monitoruje veškeré kroky Evropského parlamentu v rámci Istanbulské úmluvy, takže vždycky všechny informace máme zavčas. A potom ještě spolupracujeme s polskou skupinou právníků Ordo Iuris. Já bych se právě u té Evropské unie na chvilku zastavila. Já vím, že naší zemi bylo vytýkáno, že ještě neratifikovala Istanbulskou úmluvu, že ji ještě nevtělila do svého právního řádu. Vláda ji má projednávat až 14. června letošního roku a následně mají Istanbulská úmluva do parlamentu. Ovšem mezi tím se stalo něco, řekněme, jiného, co možná posílilo onu Istanbulskou úmluvu. Minulý týden se jednalo o Istanbulské úmluvě na Radě Evropské unie. Ta ji schválila. Já jenom předesílám, že Česká republika, kterou tam zastupoval ministr dopravy, tak ta se zdržela. Že stanovisko naší vlády nebylo hlasovat pro začlenění Istanbulské dohody do práva Evropské unie. Nicméně, co říkáte tomu postupu? Doma ještě není projednáno a už se na centrální úrovni hlasuje. No, je to totalitní režim, ke kterému se vůbec nemůžeme vyjádřit jako stát. A jsou to totalitní praktiky,
jak to lépe definovat. A vy jste měli nějaké informace o tom, že se vláda chystá na eurounijní úrovni k té dohodě vyjádřit, aniž by prošla ratifikací u nás? Ano, ale to neznamená, že když ji přijala, tak že v každém státě, v každém případě musí proběhnout ratifikace. To už je v ošetření toho státu, že je právně závazná, když k tomu přistoupí Evropský parlament. Tady se jedná, že budou dělat kroky v rámci azylového práva a tam se jedná vlastně, že na azyl má právo každý genderový uprchlík, bych řekla, který ve své zemi pociťuje násilí a není tam, že by mohla být navrácena zpátek. A je tam i sloučení rodin, takže v rámci tady toho azylového práva bude moci u nás najít útočiště. A to aniž by byla tato dohoda schválena na národní úrovni. Aniž, tomu, ano, přesně tak. Jsme zavázáni tím, jak to bylo schváleno na té celoevropské úrovni. Ano, přesně úrovni. Tak. Mhm. A co říkáte tomu, že tam za nás jednal o Istanbulské dohodě ministr dopravy? No, to je taky specifikum Evropské komise, kdy dá k podpisu a k jednání to ministru, v jehož to není kompetenci. Už se to stalo polskému ministru i maďarskému ministru zemědělství, kdy jim podsunuli k ratifikaci na evropské úrovni Istanbulskou úmluvu. Pojďme nyní do České republiky. Česká vláda má o Istanbulské úmluvě 14. června. Uh-huh. Vy se dlouhodobě věnujete té problematice. Řekněte, bude vlastně ještě o čem jednat, když na evropské úrovni už byla ta dohoda přijata? A teď myslím z hlediska formálního určitě ano, ale z hlediska neformálního. Umíte si představit, že by teď někdo vyhrál třeba u Evropského soudního dvora v Lucemburku se stížností proti té Istanbulské dohodě, když už byla schválená na celoevropské úrovni? To si nedovedu představit zrovna u Štrasburského soudu. U Lucemburského soudu. To si nedovedu představit, že by něco vyhrál, protože ta smlouva je vlastně byla inspirací akčnímu plánu genderově podmíněného násilí už v roce 2015 až 2018, takže on už je implementován do našich zákonů. Akorát není právně vymáhán na té nadnárodní úrovni tou skupinou Grevio. Co tady se bude vlastně, když už byla ta Istanbulská dohoda schválena na eurounijní úrovni, co tady se vlastně bude konkrétně na české vládě projednávat a schvalovat? Ratifikace. Ratifikace, kdy vlastně budou pozměněny zákony na národní úrovni i možnost úpravy ústavy. Tím pádem bude právně vymahatelná, budou za to sankce a budou za to pokuty. Vy odmítáte ratifikaci Istanbulské úmluvy s tím, že říkáte, má takové čtyři hlavní námitky. Ano. Je nespravedlivá k mužům, nebezpečná k výchově dětí, rozkládá vztahy v práci i v rodině a kryje nelidskou genderovou ideologii. Takže pojďme nyní bod po bodu. V čem je nespravedlivá k mužům? Každý heterosexuální muž je automaticky brán jako násilník a nemá presumpci neviny, prostě je mu zamítnutá. Dále nemá možnost se obhajovat u soudu sám za sebe nebo s právníkem, protože tam má vždycky hlavní slovo oběť. Dále, pokud by došlo během šetření k usmíření těchto stran, tak v každém případě bude odsouzený. Tam není možnost usmíření. Takže to je nespravedlnost mužům. Když půjdeme dál, nebezpečná k výchově dětí. V čem je její nebezpečí pro výchovu dětí? Zavádí do všech stupňů škol, od mateřských školek po vysoké školy, genderovou ideologii. Zavádí taky do všech mimoškolních aktivit, jako jsou tábory, skauty, kroužky, sport a náboženské aktivity. A rozkládá vztahy v práci i v rodině. V čem konkrétně? Rozkládá.
tak jak jste to uváděla, bezpečná Mendele, že vlastně žena pokud cítí ze strany muže sexuální jednání, které se jí nelíbí, což může být úsměv, zírání, gesto, tak může ho nahlásit. Protože už to vnímá jako sexuální násilí. Takže tyto kroky budou vlastně rozkládat vztahy na pracovištích, protože ten muž potom nemá odvolání. Vy jste zmínila ve své odpovědi naší reportáž a jenom divákům připomenu, že my jsme před časem vysílali reportáž, která hovořila o tom, jak se Mendelova univerzita brání, řekněme, špatným mezilidským vztahům mezi, upozorňuji, dospělými lidmi, protože jak vysokoškolští studenti, tak vysokoškolští pedagogové jsou dospělí lidé a brání se tomu tak, že vytváří nejrůznější komise, vytváří dotazníky, ve kterých si mají lidé poznamenávat, kolikrát na někdo ošklivě zíral, kolikrát jim někdo něco špatného řekl a na základě potom se pak ti lidé hodnotí mezi sebou. Tak to jenom jsem připomněla divákům, aby věděli, o čem jsme tady právě teď mluvili. Neboli, jestli tomu dobře rozumím, tak to, co my jsme odvysílali z té Mendelovy univerzity, to by se přijetím Istanbulské úmluvy ještě posílilo. Ano. Takové jednání i v rámci pracovišť, které následně samozřejmě by mělo následky do těch rodin. Poslední. Istanbulská úmluva kryje nelidskou genderovou ideologii. Jak? Tímto způsobem, že právo má pouze ten, který se cítí být žena mužem nebo muž ženou. A tímto vlastně rozkládá veškeré vztahy v rodinách, protože tito lidé budou mít vždycky navrch touto genderovou ideologií. Rozkládá to vztahy tímto způsobem, že není právo a spravedlnost na straně toho, který je v právu. Bych to řekla tak zkráceně. No, ale to můžete rozvést, vy mě to rozvedte. Řeknu případ. I vzhledem k té výchově dětí. Když se dítě, vaše dcera bude cítit chlapcem a bude uvažovat o změně pohlaví, tak vy jako rodič v tuto chvilku se musíte zdržet vzadu, protože jinak, kdybyste ji vysvětlovala a chtěla ji podpořit v tom, že má pohlaví s takovým, jakým se narodila, tak vy na ní pácháte genderově podmíněné násilí. A může se to takovým způsobem vyhrotit, že tyto rodiče budou zbaveni svých rodičovských práv, v tom nejhorším případě i zavření. A to se všechno může stát po přijetí této Istanbulské úmluvy, po jejím proniknutí do našeho práva. A předpokládám, že ta Istanbulská úmluva také zajišťuje nebo nastínuje někoho, kdo by nás měl všechny hlídat, aby se nedělo to právě, o čem vy tady hovoříte, nebo aby to bylo po zásluze potrestáno. Já nyní narážím na ten mezinárodní kontrolní orgán GREVIO. Co o něm víte? Jak působí? Co dělá? Jaké jsou jeho výsledky v nejrůznějších zemích? Tak je to kontrolní orgán, který se skládá z 15 osob, 13 jsou ženy a 2 jsou muži. A hlavně jejich činností je monitorovat těch zemích, kterých podepsali ratifikaci, ale monitorují genderovou ideologii, kde aby byly ty správné knížky v mateřských školách, ve školách a které vlastně ukazují také jinačí rodinné vzory, než je tradiční rodina a muž, což se setkáváme potom s takovýma materiálama, jako je tatínek je těhotný a 2 tatínci. Dva tatínci se s tím stavují. Ano, 2 tatínci mají prostě miminko. Mm-hmm. Jo. Tady to je dětem podsouváno jako vzor rodiny.
Na národní úrovni, vy jste hovořila o tom gréviu, to je orgán na mezinárodní úrovni, ten orgán je velmi zvláštní, jenom upozorňuji, že třeba má imunitu na svá vyjadřování, má velmi specifické a velmi nedotknutelné ano. postavení v rámci své činnosti. Víte o tom něco ještě bližšího? A takže tuto imunitu má všech 15 členů plus všechny členové delegace. Ta delegace, jak je velká, to není specifikováno, dokonce i tlumočník. A imunitu mají, i když skončí ze svou činnosti v gréviu. Paní Šnajdrová, kdo by hlídal, pokud tedy bude implementována i u nás ta Istanbulská dohoda, kdo by u nás hlídal, řekněme, ten rodinný vztah, o kterém byste hovořila, kdy matka vysvětluje dceři, narodila si se jako děvče, bylo by dobré, aby si se chovala jako děvče, jako jo, a chápu, že třeba teď je módní vybrat si pohlaví, ale důkladně to zvažuji. Kdo by to monitoroval, neziskové organizace? Nebo přesně tak, tak tady to monitorují neziskové organizace a vlastně i už v dnešní době, co máme informace, takže ve škole děti odpovídají na otázky, je to na základní škole druhý stupeň a na gymnáziích, jestli se cítí jako dívka, jestli se cítí jako chlapec, jestli se cítí jako trans muž, trans žena nebo nebinární. A kdo tam přišel s takovými dotazníky, protože pokud dobře vím, tak na školách se má učit podle ministerstvem schválených výukových plánů, které se následně na té, které škole promítají do konkrétních výukových plánů, tak kdo o tom rozhodl, že se tam budou takovéhle dotazníky? Tak besedy už nám začínají ve školách a dělají to neziskové organizace. Kdo je tam pustili? Je to ministerstvo nebo jsou to zřizovatelé těch škol? Tak potom to záleží na zřizovateli školy a na řediteli. A vy znáte nějaký rámcový výukový plán, který by hovořil o tom, že se má na školách zkoumat, zda se děti cítí být jí nebo nějakým tím to, nebo někým to jiným? To opravdu nevím, jestli je to v rámcově vzdělávacím programu. Ne, tak cílem toho, nech se ptám, je zjistit, kudy se to na ty školy dostává, jestli už je to státní politika, nebo jestli je to politika jednotlivých zřizovatelů, kteří umožňují to, aby se na školách takto s dětmi jednalo, aby dostávali takovéto otázky. To jsme ještě teda neprozkoumali, ale je to dobrá motivace to zjistit. Osobně si myslím, že v rámcově vzdělávacím programu to není. Tam možná, že děti, že jsou v rámci sexuální výchovy, to může být. Jaké mohou být důsledky zjišťování neziskových organizací anebo i toho nadnárodního grévia do konkrétní rodiny nebo do konkrétní výuky, do školy? Co se může všechno stát, pokud bude Istanbulská úmluva přijata? Jak už jsem popisovala, takže co je to genderově podmíněné násilí? Já to říkám ve zkratce, že potkáte souseda, který se bude ten den cítit ženou a pozdravíte ho nazdar Pepo a on to bude vnímat, že jste ho urazila, protože se cítil ženou. A takže to by se týkalo rodin, dětí. Už jak vyšel kodex učitele, takže v bodu 5 mají pokavat dítě, vnímá svou sexuální identitu jinak, než je dívka a chlapec, tak je doporučeno učitelům, aby pokavat dítě požádá, aby ho jmenovali přes dívkou, ale to není jenom kodex učitele tady v České republice, v USA je to směrnice. Takže není to jenom Istanbulská úmluva pro Evropu, ale vidíme, že to prostě po celém světě takhle vycházet dětem vstříc ve změně pohlaví. Kodex učitele u nás vydává kdo? Kodex učitele, no tak to vydalo Ministerstvo školství a tělovýchovy. Za současné vlády, nebo to už bylo dříve? Teď v prosinci. Neboli za Fialovy vlády? Ano, ano.
Pojďme ještě k té Istanbulské úmluvě. Má se 14. června projednávat ve vládě. Jak si myslíte, že to dopadne? Protože vy přece jenom lobujete, informovali jste jak senátory, tak poslance o úskalých Istanbulské úmluvy. Sbíráte podpisy pod petici. Tak jak to vidíte? Jak si myslíte, že to dopadne? My proto děláme od počátku maximum. A proto jsme letos přistoupili k oficiálnímu překladu důvodové zprávy Rady Evropy, která je nedílnou součástí Istanbulské úmluvy a vlastně obsahuje, jakým způsobem bude implementovaná do našeho běžného života. Takže my jsme měli letos na jaře seminář, přítomní poslanci a senátoři dostali, což byly ověřené kopie, do svých rukou. A teď v současné době vlastně rozesíláme svým příznivcům tento překlad s krátkým orientačním, bych řekla, takovým manuálem, a přeci je to 70 stránek trošku náročnějšího čtení, aby se mohli orientovat a měli přehled o škodlivosti z Istanbulské úmluvy. Protože to je velice zásadní dokument, na kterým můžeme ukázat, v kterých bodech a kde je Istanbulská úmluva škodlivá. Takže nikdo nemůže ze zákonodárců říkat, že nevěděl, protože předpokládám, mají všichni k dispozici tento váš materiál. Všichni to nemají, dostali to pouze ti, protože poslanců je přeci hodně, dostali to ti, kteří byli na semináři. Mm-hmm. Jo? A ono přeci je to taky trošku finančně nákladné udělat pro každého poslance, ale kdo měl zájem, tak ho prostě dostal. A jaké pro vás, teda z vašeho hlediska, nejhorší záležitosti vyplývají z té důvodové zprávy? Co vás jako nejvíce pobouřilo? Nejvíce, že ta Istanbulská úmluva se schovává za násilí páchané na ženách, ale to neřeší, protože máme informace z Polska, že tam je naopak ten gender je překážkou, aby se pomáhalo ženám, na kterých je pácháno násilí. A pod touto rouškou dobrého skutku, že se pomáhá těmto ženám, tak je implementovaná genderová ideologie vlastně do všech aspektů našeho života. Počínaje mateřskou školkou, vymývání hlaviček malým dětem, že když si holka hraje s autíčkem, tak to bude určitě kluk. A naopak, když si kluk hraje s panenkou, tak to bude určitě holčička. Bohužel ono to prostě fakticky ve vedlejších státech zabíhá, až bych řekla, do takových stupidit. Ale je to fakt. Paní Šnejdrová, vy sama jste říkala před vysíláním, že máte 4 děti, takže o dětech určitě něco víte. A tuším 11 noče. Když se podíváte na to, co se teď děje u nás v legislativě nebo i ve světové a evropské legislativě ve vztahu k manželství pro všechny, ve vztahu třeba k Istanbulské úmluvě, vidíte v tom někde zájem dítěte, anebo jsou to zájmy zcela jiné? Zájem dítěte vůbec. To je na posledním místě. Protože každé dítě má právo na maminku a na tatínka, aby mělo vzor obou dvou pohlaví. A to tam nikde nevidím. Protože v manželství pro všechny je napsáno taky v důvodové zprávě na straně 34, že objednavatelé manželský pár gejů si může dítě objednat tedy v rámci umělého oplodnění. Takže žena jim umělým oplodněním odnosí dítě a to jim prostě předá. Tím se zřekne veškerých svých práv a novorozeně osvojením přechází automaticky do adopce těchto dvou gejů. Ať se to ve světě je to jasně nazýváno, že je to biznis s dětmi. Protože na této úrovni už x let probíhá kongres a dá se říct veletrh v Bruselu, kde tito gejové měli vlastně veškerý servis, že do 24 hodin si mohli vybrat maminku s veškerým servisem, s psychologem, se smlouvama. Letos 2. a 3. června tento kongres byl v Chicagu, kde
pod názvem Muži mají děti. A i Evropská unie, tady to odsoudila, že je to biznis s dětmi. Dokonce surogátní mateřství, jak se říká, náhradní mateřství je zakázáno ve Francii a v Německu. Takže není to nic nového, že my to tady odmítáme. A jaké to může mít podle vás důsledky pro celou společnost? No, náhradní mateřství, tak to dítě nebude znát své kořeny de facto. Nebude z tatínka budíš, bude vědět, kdo je táta, nebude vědět, kdo je maminka. A tady ten obchod s těma vajíčkama, ten se může zvrtnout v to, že se může někdy setkat se svým pokrevným bratrem a, nebo sestrou, budou se mít rádi, založí rodinu a narodí se jim poškozené dítě. Jo, tady to je takový ten incest. Na druhé straně už ve Španělsku toto surogátní mateřství se vymklo kontrole a protože asi je tam velká chudoba, tak ženy využívají tady té možnosti tímto způsobem si přivydělat. A teď už je to nekontrolovatelné. Protože mohla jste se dočíst, že na Ukrajině byl velký obchod, bych řekla, že tam jezdili z celého světa si pro děti. No a když budeme mít manželství pro všechny, pokud by teda prošlo a bylo přijato, tak Česká republika bude zase asi nejlevnějším dodavatelem těchto dětí. Ještě úplně poslední dotaz. Před lety, když se začalo o Istanbulské úmluvě více hovořit, tak proti tomu protestovala Česká biskupská konference. Mm-hmm. Protestuje i tentokrát, když se má schvalovat Istanbulská úmluva na české vládě? Nezaznamenala jsem, je velké ticho. Jediné, co vím, že se konají modlitební noční pochody na svatý hostin, že to pořádá olomoucká arcidiecéze. Já vám děkuji za návštěvu ve studiu. Děkuji.